chtěl poděkovat všem za velkou podporu, kterou jsem cítil. Myslím si, že i co se týče dovnitř do toho mužstva i ve vztahu k mý osobě, jsem cítil, bych řekl, velkou snahu o to podpořit to mužstvo, podpořit mě tady v tu chvíli, včetně vedení, a myslím si, že dneska to bylo vidět na tom hřišti, že to mužstvo hrálo týmově, tahalo za jeden pro vás. Myslím si, že to, co jsme chtěli do toho utkání dostat, to znamená hlavně takový trošku ponížit to individuální ego a to chtít uspět jako individualita, tak a prostě zvládnout to týmově ve prospěch toho mužstva. Tak to si myslím, že se podařilo. Pro mě osobně naprosto zasloužený vítězství. Myslím si, že to vítězství mohlo být vyšší, byť možná ten vstup do toho utkání nebyl takový, jak jsme si představovali. Dukla mě překvapila, dobře držela balony pod tlakem, nepanikařila. Na to, v jaký jsou situaci, tak se snažili hrát. Na druhou stranu, my jsme tam měli spoustu situací i breakových, které jsme nedohráli. A myslím si, že potom po té střelné brance, tuším, že první gól po standardní situaci, kterou jsme, nebo po rohovým kopu, který jsme dali v této sezóně, tak myslím, že následně ty 3-4 situace tam byly velmi dobré příležitosti na to, aby jsme to utkání rozhodli, nebo respektive, aby jsme ten výsledek navýšili. No a druhý poločas, to už je taková klasika, prostě vedete 1-0 a hrajete ve složitý situaci, myslím tím tabulkově, potřebujete každý bod, takže ta odpovědnost na to mužstvo a taková trošku možná obava o výsledek někdy doléhá, ale myslím si, že jsme se dneska s tím popasovali velmi dobře, možná kromě jedné situace, asi brankové situace, kterou tam je Holenda, tak si dovolím tvrdit, že jsou bez žádnou vyloženou situaci nevypracoval a byť už pak jsme nebyli možná tak přesní, jak jsme si představovali, tak si myslím, že to utkání jsme dovedli do zaslouženého vítězství. Pro nás tuhle situaci obrovsky důležitý. Jestliže hráč dokáže pracovat v nějakém nastavení toho utkání a najednou zvýší nebo sníží tu aktuální hodnotu toho svého výkonu, tak prostě je to trošku zarážející. My se chceme prezentovat stejným způsobem ve všech zápasech bez ohledu na soupeře a to se nám zatím nepodařilo trošku stabilizovat a pořád to přičítám takovým tomu dojezdu té Evropy, co jsme měli, přepínání mezi atraktivitou tady v těch zápasech a pak tou ligou a na druhou stranu pak samozřejmě i ta situace, že ten vstup do té sezóny jsme nezískali takový, jaký jsme měli, ten bodový zisk, myslím tím, tak ta situace na ty hráče určitě doléhala. A tady před tím utkání už to bylo hop nebo trop, prostě my jsme tady v průběhu toho týdne hodně s hráčima mluvili a chtěli jsme jim jednoznačně vtisknout tu myšlenku a míru odpovědnosti takovou, aby to bylo vidět na tom hřišti, aby jsme působili daleko kompaktněji, daleko zodpovědněji a jsem rád, že se to povedlo a myslím si, že to je určitě způsob, jak se tady z té naší situace odrazit a postupně stoupat tabulkou nahoru. Velká úleva určitě, to můžu potvrdit. Prostě my jsme šli do toho utkání s vědomím, že prostě to utkání chceme zvládnout. Někdo říkal, že ho musíme zvládnout. Já jsem říkal, že pro nás bylo daleko důležitější to vědomí, že každý hráč šel do toho na 100% a úleva spíš než za mě jakoby osobně, tak je to určitě za to mužstvo, za ten tým, který prostě tady tu injekci bodovou potřeboval. Tak my jsme v tuhle tu chvíli jinou možnost neměli, protože prostě ve čtvrtek nám Honza Kotouč oznámil, odešel z tréninku s tím, že má problémy s tříslem a já řeknu na rovinu, že my jsme v tu chvíli prostě byli přesvědčeni, že Honzu podržíme tady do toho zápasu. Takže zase se to otočilo, Honza Štědova to dneska zvládl, s Vencovým jako velmi dobře, neměli to úplně jednoduchý, samozřejmě chybičky tam byly, víme, že tam prostě někdy ta otevřenost té středové, nebo té obrané, toho středu obrany tam byla, ale na druhou stranu nedostali gól, takže určitě budeme vycházet z něčeho, co funguje, musíme se odrazit od něčeho, takže teďka ta stoperská dvojice zafungovala, určitě teďka s tím nebudeme zase točit naspátek. Já si myslím, že nebude potřeba nějak povyšovat tady tu euforii. Ta euforie, myslím, že po dnešku byla dostatečná. Říkám, že jsem dlouho neslyšel ten pokřik, už to člověk pomalu zapomněl ty slova, protože měsíc to tady asi nezaznělo. Takže jsem rád a já to z hráčů to prostě tryskalo dneska, cítím z nich obrovské odhodlání. Potřebovali si šáhnout na ty tři body prostě po poctivém výkonu, to se naplnilo a prostě my musíme tohleto přenést. My se nemůžeme dívat, jestli hrajeme venku, doma, s oblíbeným, neoblíbeným soupeřem, prostě jdeme a odrážíme se od poctivého výkonu. Ta fotbalovost tam vyleze, o tom jsem přesvědčený, ale potřebujeme hrát poctivě a hlavně dost odpovědně bránit a to prostě v těch předchozích utkáních nebylo.